Hezký den, jmenuji se David Musil, jsem realitní makléř a dnes pro vás mám opravdu zajímavou příležitost v Brně. Stojím v Králově poli na Tyršově 45, kde chystám do prodeje byt 2+1. Je v původním stavu před rekonstrukcí, takže ideální investice nebo bydlení přesně podle vašich představ. Pojďte nakouknout. A tohle je parádní výhled do Gdyného nitrobloku až na Hády. Byty v této lokalitě mizí v Leskově, tak mi napište dřív, než vás Lilo předběhne. Sledujte mě pro další nabídky a video sdílejte, co dostane k těm správným lidem. Mějte se krásně.